A máme odstartová doupravka, je na dráze Naďa na košíku, Zdeňka na spoji, Janina na stroji, 25 mám holky tip, jo? Takže Martina na Bčkách, Majuše na rozdělovači, no a na levém Luca a Domča je na pravém, takže počkáme si, 20. peřina, 22, 23, 20, já jsem čekal, že bude 25, jo? A ono nic. Takže nebudu budovat. 23, 76 je hodnota týmu Doubravka, takže 23, 70.